Podíváme se na 10 fotografií, které dokazují, že Čestová... Ok, ještě jednou, dělejme jako, jestli jsem nikdy tenhle název nepřečetl. Podíváme se na 10 fotografií, které dokazují, že cestování v čase existuje. Ahoj, vítejte u nového videa. Dnes vás zveme na vzrušující a neopakovatelnou cestu. Na expedici skrze záhady času, a to prostřednictvím 10 neuvěřitelných fotografií. Tyto snímky nejsou jen obyčejnými obrázky. Každý z nich v sobě nese jisté tajemství. Představte si na chvíli, že čas není pouhou řekou plynoucí neúprosně vpřed, ale spíše rozbouřeným oceánem zvíry, proudy a možná i portály do jiných ér. Tak teď to nechápu ještě víc, než jsem to nechal. Když jsou tyto fotografie více než jen momentky? Co když jsou to důkazy o dveřích mezi minulostí a budoucností? V každém kroku naší Zní jak AI, no, protože to je AI. Cesty za tajemstvím těchto fotografií budete svědky neuvěřitelných příběhů. Budeme zkoumat každý pixel, každý stín a každý nevysvětlitelný detail, který může naznačovat, že někdo již překročil hranice času. Budou tyto snímky konečným důkazem, že cestování v čase není jen plodem fantazie sci-fi autorů, ale skutečnou možností? To se dnes pokusíme odhalit. Já si myslím, že na cestování v čase je největší takový ten paradox, že v moment, kdy bys cestoval, jednak myslím, že nějaký paradox, že nemůžeš cestovat do minulosti, protože bys na to potřeboval, aby v minulosti někdo už před tebou ten stroj na cestování v čase vynalezl, takže bys mohl cestovat v čase jenom do budoucnosti, když by stroj na cestování času už existoval. Takže ty nemůžeš jít do minulosti, ale kdyby se ti to podařilo vynaleznout, tak můžeš cestovat jenom do budoucnosti, kde to už někdo vynalezl. Nebo respektive, kde to už existuje. Chápete, ne? To dává docela smysl. Ale kdyby náhodou si mohl cestovat do minulosti, tak by tam byl ten problém toho, že cokoliv, co by si změnil nebo udělal, tak by mohlo zásadně změnit lidstvo nebo tvůj život. Jo, dejme tomu, že by se zvrátil v čase a řekl by si, třeba takovej Adolf Hustler je špatný člověk, předtím, než stihne cokoliv udělat, co by to jenom mohlo změnit? Třeba by to mohlo spustit řetězovou reakci, která by zapříčinila to, že ty jako člověk by ses nikdy nenarodil. A tím pádem bys to neměl jak udělat. Může bys byl mrtvej, tak jak bys asi zabil? Ne, nechápu. Čet, kdybyste vynalezli stroj, kterým budete cestovat časem, tak jak budete cestovat do minulosti, když ten stroj na cestování časem v té minulosti neexistoval? Mohl bys testovat jenom do budoucnosti, protože logicky v té budoucnosti by už existoval, když by existoval v tvé přítomnosti. Přestaň vařit, ať se nespálíš, Čet, nechte mě vařit. Ano, poslouchal jsem pár Joe Rogan podcastů. Číslo 1. Hodinky v 400 let staré hrobce. Při vykopávkách, které se uskutečnily v prosinci 2008, narazili archeologové na záhadu, která otřásla jak vědeckou, tak paranormální komunitou. V uzavřené hrobce v Šanci v Číně, která nebyla otevřena více než 400 let, objevili malý, ale nesporně moderní artefakt, malé zlaté hodinky. Tyto hodinky nebyly větší než prsten s pečlivě vyrytým slovem Swiss na zadní straně. Vzhledem k tomu, že hrobka pocházela z doby dynastie Ming, byl to zarážející objev. Jak se mohla součást designu ze 40. let 20. století ocitnout v hrobce, která po 400 let zůstávala nedotčena? První reakce mnohých byla nevěřící. Artefakt byl označen jako úpart, neboli out of place artifact, což jsou předměty, které podle vědeckého pochopení a historické chronologie jednoduše v daném kontextu nemají existovat. No a taky podle mě u těchto věcí, to kolikrát můžeš mít hodně velký problém jakoliv dokázat, že to někdo nenafejkoval. Stejně jako to bylo s těma mimozemšťanama v Brazílii, kde ukazovali ty mrtvoly těch dvou mimozemšťanů, kteří byli extrémně malí, tvrdili, že je někde našli, přitom člověk, který tam donesl, tak už předtím dřív měl nějaký skandály, že fejkoval nějaký důkazy o mimozemšťanech. Ale i přesto to bylo jako hrozně moc lidí věřilo. Určitě jste viděli ty fotky, nebo vám to přiblížil. To bylo Mexiko, jo, sorry, tak Mexiko, ne Brazílie. Tihle ty týpečci. Jo, tak to bylo v Mexiku, sorry. Takže máš takovýhle věci, které někdo může sfalšovat a vůbec bych se nedivil, když někdo dokáže sfalšovat tohle s mimozemšťanama, že by tohle někdo udělal i s hodinkama. Udělal se to třeba tak nějak chytře, že to omylem někdo najde. Rozvinulo se několik teorií, které se snažily rozluštit záhadu hodinek. Nadšenci cestování časem rychle...
Ale chápu, že když se k tomu dostanou nějací historici, tak to bude asi trochu jednodušší to nějak rozlousknout, jestli to je pravý nebo ne, než tady u toho mimozemšťana. Chle vznášeli své názory. Pro ně to byl další... Co to je za video? To jsem já, když se podívám na Go Merch dashboard a vidím, že se za den prodalo méně jak 5 kusů merče. Ne, co jsem udělal špatně? Hmatatelný důkaz existence. By the way, když jsme k tomu, můžete nakupovat Nejsem milionář merch, aby vám stihl dojít ještě do Vánoc. bigemerch.cz anebo první odkaz dole v popise. Se cestovatelů časem, kteří možná neúmyslně zanechali stopu na své cestě. Skeptici nabízeli... To se na mě tak dívá. ...alternativní vysvětlení, například možnost, že hrobka byla znovu otevřena a znovu uzavřena v pozdější době. Nicméně stav hrobky byl bez známek otevření nebo manipulace, a tak činil tuto teorii nepravděpodobnou. Jako mnoho podobných předmětů, švýcarské hodinky v hrobce dynastie Ming více vyvolávají otázky, než poskytují odpovědi. Mohly existovat pokročilé civilizace nebo jednotlivci, kteří byli daleko před svými současníky? Nebo nám tyto artefakty poskytují okno do složité sítě časových linií, které ještě musíme pochopit? Zatímco Já si myslím, že byl v té době někdo velmi inovativní, kdo udělal hodinky, nebo ne přímo hodinky, ale nějaký náčrt hodinek, ale v té době mu každý řekl, že to je sračka, tak to zahodil. Někteří čekají na konkrétní vědecká vysvětlení, jiní jsou spokojeni s přijetím tajemství a úžasu, které takové objevy inspirují. Ať už se jedná o historickou anomálii, žert, nebo skutečný artefakt cestování časem, hodinky připomínají, že historie často není tak jednoduchá, jak se zdá. Číslo 2. Stopa cestovatele časem. Mezi různými anomáliemi, které narušují naše chápání chronologické historie, existuje otisk nohy. No jo. Nejen obyčejný otisk, ale takový, na který hledí historici a vědci, velmi zmateně. Příběh se točí kolem otisku boty, skamenělého ve skále, která se věří, že je stará přes 200 milionů let. Takový úžasný nález samozřejmě rozpoutal vlnu spekulací a zájmu. Jak mohl otisk boty existovat v tak dávném časovém období? Bylo možné, že bytosti podobné lidem nebo dokonce cestovatelé časem kdysi chodili po zemi v době dinosaurů? Já mám teorii. Co když se narodil někdo, kdo měl nějakou deformaci nohy v té době a prostě jeho noha měla jiný tvar, než by normálně bylo obvyklé? To je sice úplná sračka, ale podle mě to dává pořád větší smysl, než že by někdo za dinosaurama cestoval časem. Zastánci cestování časem viděli v tomto objevu zásadní potvrzení svých přesvědčení. Pro ně byl otisk boty jasným ukazatelem, že jedinci z pokročilejší civilizace navštívili dalekou minulost a nechtěně zanechali tento otisk jako svědectví své cesty. Vědecká komunita však přistupovala k této anomálii s opatrností a skepticismem. Někteří odborníci navrhli alternativu. To je docela dost velký na to, aby to byl otisk boty, ne? To bys musel mít hodně velkou nohu, nebo tahle týpka má moc malou ruku. Nativní vysvětlení. Jedním z návrhů bylo, že otisk boty byla náhodná přírodní formace, pouhá hra eroze, tlaku a času, která náhodou nabrala tuto známou formu. Další vysvětlení navrhovalo, že se mohlo jednat o současný otisk nohy, který byl vystaven rychlé sedimentaci a skamenění, ačkoliv takový proces by odporoval současnému pochopení geologie. Přesto to, co udržovalo záhadu otisku boty naživu a kontroverzní, byly detailní stehové vzory podél jejího obvodu. Přírodní formace, bez ohledu na jejich složitost, jen zřídka, napodobují ručně vytvořené vzory tak přesně. Jako většina úpárt artefaktů se otisk nohy stal předmětem debaty mezi dvěma tábory. Nebo dinosauři nosili body. Mě šokovalo, když jsem nedávno viděl video o tom, že T-Rex ve skutečnosti zněl hodně jinak, než jak je ten zvuk popsaný v filmech. Že on neřval, ale že spíš vysílal takový vibrace, který si cítil. Kámem si, že bys tohle prostě slyšel, to bych se posral. To je reálně o dost děsivější, než ty skřeky, které jsou ve filmech. Prostě představ si, že jsi někde v noci v lese a najednou slyšíš tohle prostě.
A ještě k tomu, jak by to bylo v reále, tak by to úplně vibrovalo, ty vole, to je děsivá představa jako svině. Otisk boty cestovatele časem, ať už artefakt starověkého návštěvníka nebo geologický zázrak. Za mě to bylo takhle. Já. Real. Slouží jako symbol našeho neúnavného... Čečer, já ve skutečnosti vím, jak zněl T-Rex, já jsem vám celou dobu lhal. Zněl takhle. ...neho hledání pochopení. Tato záhadná stopa vtištěná do starověkého kamene je připomínkou, že historie, často vnímaná jako pevná a neměnná, může být pružnější a tajemnější, než si kdy dokážeme představit. Číslo 3. Muž z Tauridu. Připadá jako občanka, kterou vygenerovalo ChatGPT. V červenci 1954 se na tokijském letišti odehrál zvláštní incident. Při odbavení na let se objevil muž, který vypadal překvapivě obyčejně, ale při předkládání pasu nastal zvrat hodný detektivky. Jeho pas byl vydán zemí, která neexistovala, zemí nazvanou Taurid. To samozřejmě vzbudilo podezření a v myslích letišních úředníků zazněly poplašné sirény. Muže zadrželi, podezírajícího z nějakého podvodu, jak by se dalo přirozeně předpokládat. Avšak padaly otázky. Proč by se někdo s falešnými doklady snažil upoutat pozornost uvedením neexistující země? Zdálo se to protiintuitivní. A tak spíš proč by takový člověk, který vůbec jako očividně není v té společnosti tak dlouho na to, aby věděl, že jeho země neexistuje, tak proč by takový člověk, jedna z prvních věcí, co udělá, je, že jde na letiště? Mám příliš otázek. Úřady vyslýchali tohoto muže a on byl neuvěřitelně vytrvalý. Tvrdil, že je občanem země Taurid a dokonce trval na tom, že Taurid existuje již tisíce let. Na mapě dokonce ukázal, kde se nachází. Na místě, kde je dnes moderní Andorra. Muž byl zřejmě zmatený z toho, že nikdo nikdy neslyšel o jeho zemi a že mapa ji označuje jinak. Byla to situace, která zanechala policisty v údivu, nevěděli, co si o tomto záhadném jedinci myslet. Rozhodli se umístit ho v hotelovém pokoji v horním patře, přičemž pečlivě zamkli dveře. Asi si mysleli, že tento záhadný rébus vyřeší následující den. Ale když ráno přišli, pokoj byl prázdný, jakoby muž zmizel do vzduchoprázdna. Zanechává je za sebou jenom záhadný rébus. Identita tohoto muže a země, o které hovořil, zůstává opředena závojem tajemství. Je to jedna z těch záhadných událostí, které vzdorují racionálnímu vysvětlení a udržují nás v napětí a nechávají naši fantazii přemýšlet možnostmi cestování časem. Možná nikdy nezjistíme, kdo byl, odkud přišel, nebo co stálo za jeho tvrzeními. Je to tajemství, které nadále fascinuje Crazy teorie, co když se pro něj vrátili v čase další lidi a proto nebyl v té místnosti. No a jen když si vezmeš, kolika lidem se podařilo utíct z vězení, mně nepřijde jako až zas tak divný, že by někdo zvládl utíct z hotelového pokoje, sice jako zamčenej a jako zabezpečenej, ale jako není to nemožný, že jo? To už je moc. No, jako hele, jako ono by dávalo smysl, aby se mu podařilo utíct. Spíš jako je divný to, že už potom o něm nikdo nikdy neslyšel, to bych řekl, že je divnější. Zvědavé mysli těch, kdo se setkají s tímto podivným příběhem z minulosti. Číslo 4. Andrew Carlson, kouzelník z burzy. Mezi pověstmi o cestování časem je málo příběhů tak poutavých jako ten o Andrew Carlsonovi, který se na počátku roku 2003 zdánlivě z ničeho nic objevil. Carlson dokázal něco, co lze popsat pouze jako bezprecedentní a nevysvětlitelný finanční úspěch. Během krátké doby 2 týdnů s počáteční investicí $800 schromáždil jmění přes $350 milionů prostřednictvím řady vysokoryzikových. To není jak Marcus Revolta, on to nezdabloval, on to normálně zdvoumiliardoval, ty blázne. Rizikových obchodů s akciemi. Tento zázračný nárůst bohatství přirozeně upoutal pozornost komise pro cenné papíry a burzy, která kvůli podezření z insider tradingu nebo nějaké formy nelegální aktivity přizvala Carlsona k výslechu. Během tohoto vyšetřování se Carlsonův příběh obrátil do sféry sci-fi a tvrdil, že přicestoval z daleké budoucnosti. Aby podpořil své tvrzení, nabídl předpovědi budoucích událostí. Zatímco některé z nich byly velmi obecné a těžko ověřitelné,
Jiné byly specifičtější, jako například zmínka o společnostech, které brzy vystoupí na vrchol, nebo o technologických pokrocích na obzoru. Skeptici samozřejmě měli velký den. Tvrdili, že Carlson mohl být jednoduše mimořádně zručný obchodník, nebo že měl přístup k interním informacím. Jiní spekulovali, já vím, kdo to byl. Že příběh o cestování časem byl komplikovaným úskokem, kouřovou clonou navrženou k zakrytí nelegálních aktivit nebo odvrácení pozornosti. Přesto některé aspekty Carlsonova příběhu odolávaly snadnému vysvětlení. Nikdo nemohl najít žádný záznam o jeho existenci před rokem 2003. No počkej, byly teda nakonec ty jeho predikce, kterým dával pravdivý. Stalo se, že se objevil z ničeho nic, bez minulosti, historie a jakéhokoliv záznamu. Jeho znalost budoucnosti, i když nebyla neomylná, byla v určitých oblastech překvapivě podrobná, což donutilo i největší skeptiky přemýšlet o příběhu. Příběh nabral ještě podivnější zvrat, když Carlson po propuštění na kauci beze stopy zmizel a všechny pokusy o jeho vypátrání byly marné. Všichni lidi mizej! Proč všichni mizej? Če, co když někdo z vás dosleduje tenhle stream, zmizí jako další. Ty zmizení jsou takový zvláštní, no, nebo jako nejméně vysvětlitelný. Ale zase vem si, jak je třeba ten Čech, co udělal tu největší loupež v české historii, tak taky zmizel, že jo? Ale zmizel tím, že se mu podařilo zmizet tak, aby se ho už nikdo nevšiml. Takže jako, nechci tím říkat, že úplně zmizet je lehký nebo něco takového, to v žádném případě, ale kdyby někdo fakt chtěl zmizet tak, aby na něj lidi zapomněli nebo minimálně nevěděli, kde je, tak není to nemožný. Žena hovořící do mobilního telefonu v roce 1928. Minulost má nezvyklý způsob, jak se prolínat s přítomností a někdy přináší To je Burj Khalifa. Alie, které vyzývají naše pochopení času. Proč to vypadá goofy kosmonaut? Časové osy. Takový je případ krátkého klipu z doplňkového materiálu k Chaplinovu němému filmu Cirkus z roku 1928. Záběry ukazují ženu, jak prochází před kamerou s předmětem přitisknutým k uchu, zdánlivě zapojenou do konverzace. Pro moderního diváka se její chování jeví nezvykle známé, jako by hovořila do mobilního telefonu. Nicméně tato scéna se odehrává v roce 1928, celých 60 let před uvedením prvního mobilního telefonu na... No dobře, tak to by nedávalo smysl v tom, že jako mohla by mít telefon, ale komu by volala, když v té době nikdo jiný telefon neměl. Leda by tam byl někdo jiný, kdo taky měl telefon, ale i tak by to nedávalo smysl, protože by v té době nebyla žádná technologie, která by podporovala to, že ten telefon vůbec jako... Že můžeš někomu zavolat, že jo? Nebyly žádný satelity, neměl žádný signál. Volala lidem do budoucnosti. Okej, reálně to, že bys nějak se dovolal bez signálu, podle mě dává větší smysl, než že voláš lidem do budoucnosti. A nebo, co když to dává smysl? Trh. Poprvé, když si toho někdo všiml, internet zaplavily teorie a spekulace. Jak by mohla žena z 20. let 20. století držet v ruce zařízení, které nápadně připomíná mobilní telefon? Nadšenci cestování časem navrhli, že žena byla nesporně cestovatelkou v čase, přinášející další přírůstek do narůstající složky důkazů. Volala lidem, ať si koupí Nejsem milionář merch. A tak to potom dává smysl. To je možný. Další fantazijní vysvětlení naznačovalo, že používala prototyp bezdrátového komunikačního zařízení, což naznačuje potlačený technologický pokrok, nezaznamenaný v hlavním proudu historie. I když byla tato teorie lákavá, chyběly jí podstatné důkazy. Debata o záběrech dosáhla takových výšin, že se dokonce přihlásila vlastní vnučka ženy, tvrdící, že její babička používala pouze přenosné sluchadlo. I když tento výrok nabídl jakési vysvětlení, nebyl zcela přijat, protože mu chyběl ověřitelný důkaz. Ať už byla vizionářkou používající technologii své doby, cestovatelkou časem ze vzdálené budoucnosti, nebo pouze předmětem špatné interpretace, její krátké vystoupení ve starém filmu. Nebo reálně jen tak dělala, že někomu volá, aby potrolila ty kameramany a byli potom z toho zmatení. Ve skutečnosti celou dobu věděla, co dělá. Pokračuje v přitahování pozornosti a vybízí nás k otázce samotné podstaty naší reality. Číslo 7. Astronaut z 60. let na středověké katedrále. V srdci Salamanky ve Španělsku se skrývá v katedrále něco neobvyklého.
Mezi starověkými sochami a reliéfy, které zdobí tuto katedrálu postavenou mezi 16. a 18. stoletím, jedna postava, která vyčnívá, a to astronaut. Tato figura Jako, když si to vezmeš z pohledu toho člověka, co to dělal, což já teďka nevím, v jaké době to bylo, ale očividně v době, kdy nebyli kosmonauti, tak nemohl tohle spíš vypadat jako nějaká budoucnost brnění? Jako, když si vezmeš, že tady má prostě přilbu, která pořád jako vypadá to jako přilba. Tady tohle moc nevím, co je, ale minimalistický chestplate. Nevím vůbec, co je. Jo, okej, vypadá to docela dost jako kosmonaut. Vybavená vesmírnými botami, helmou a zdánlivě podpůrným zařízením, vypadá zcela neobvykle na místě, které existovalo dlouho předtím, než byl kosmický průzkum jen ve stádiu lidských snů. Tento nečekaný reliéf astronauta rozvířil představivost teoretiků cestování časem a těch, kteří věří ve starověké astronauty. Někteří tvrdí, že to může být důkaz toho, že stavitelé katedrály měli předtuchu kosmického průzkumu nebo že byli ovlivněni návštěvníky z jiných časů nebo galaxií. Tento nečekaný objev přinesl spoustu teorií a legend. Navzdory modernímu vzhledu reliéfu, návštěvníci katedrály ho vnímají jako zajímavý prvek, který spojuje staré s novým. Astronaut ze Salamanky není jen o cestování časem nebo mimozemšťanech. Je to připomínka, jak daleko lidská civilizace došla. Katedrála s gotickým a barokním stylem Ne, spíš fascinuje, že zatím, když si to vezmeš, tak ono zatím je nějaký list? Nebo to vypadá jak nějaká obří kytka, nebo tady tohle, to, co je za ním, to co mě hrozně mate. Gotickým a barokním stylem představuje minulost, zatímco astronaut symbolizuje lidské ambice a touhu prozkoumávat neznámé. Společně tvoří most mezi minulostí a budoucností, připomínající nám, jak daleko jsme jako lidstvo došli. Číslo 9. Bojový letoun v egyptských hieroglyfech. Starověká egyptská kultura s jejími monumentálními pyramidami, záhadnými sfingami a hlubokou úctou k posmrtnému životu byla vždy zdrojem údivu a spekulací. Mezi mnoha záhadami, které nabízí, je jedna What the fuck? Obzvláště nepochopitelná a záhadná pro moderní pozorovatele. Hieroglyfy v chrámu Setyho I. v Abydosu, které mají překvapivou podobnost se Jako jo, no když se na to podíváš, tohle trochu vypadá jak helikoptéra, tohle trochu vypadá jak... To reálně nevypadá skoro jako nic a tohle trochu vypadá jak letadlo, ale... Ono zase, když si vezmeš, jak vypadají hieroglyfy. Jo, prostě bavíme se o tady tomhletom písmu. Jako nepřijde až jako zas tak neobvyklý, že by v tom písmu uvařili něco, co bude vypadat, co ti bude připomínat něco z dnešní doby. Účastnými stroji. Tyto hieroglyfy vytesané do starověkých vápencových zdí na první pohled zobrazují známé předměty moderní doby. Helikoptéru, ponorku, kosmickou loď a to, co mnozí věří, že je bojový letoun. Zastánci starověkých kosmonautů tvrdí, že takto jasné vyobrazení strojů z 20. století v chrámu starém tisíce let naznačují, že starověkou egyptskou civilizaci navštívili bytosti z budoucnosti nebo z jiných světů. Tyto návštěvníci by mohli sdílet informace o pokročilých technologiích, které byly poté zvětšněny na stěnách chrámů. Jedno z logických vysvětlení těchto hieroglyfů vychází z poznatků o egyptských praktikách při vytváření těchto hieroglyfů. Když došlo ke změně vedení... No, to je takový to asi jako nejvíc logický odůvodnění, ale na druhou stranu si říkáš, co když doopravdy tam byli mimozemšťani. Oni se snažili lidi varovat, ale nikdo jim to nevěří, protože je to až moc bizarní na to, aby jim to někdo věřil. Ale přitom je nejpravděpodobnější, že to nebyli mimozemšťani. ...nebo teologie. Nebylo neobvyklé, aby byly předchozí nápisy odstraněny a nové vyřezávány na místo nich. Toto překrývání symbolů napříč generacemi mohlo neúmyslně vytvořit zdánlivě podobné moderním strojům. Přesto, ačkoliv logické vysvětlení nabízí některým historikům klid, půvab bojového letounu a jeho doprovodných strojů zůstává silný pro mnohé. Myšlenka, že starověké civilizace mohly nahlédnout do budoucnosti nebo se setkat s návštěvníky z budoucnosti, je lákavou možností, která vyzývá naše lineární chápání. O, co to je za náhledy do prdele? No jako doslova do prdele, co tak koukám, ale co to je? Času a pokroku.
Tak to je vše pro dnešní video. Dejte vědět v komentářích, co byste dělali vy, kdyby vám bylo umožněno cestovat v čase, a uvidíme se zase u dalšího videa. Cinkačka musí být prostě, no tomu já naprosto rozumím. Ale přijde mi škoda, že já už si teďka ty příběhy nepamatuju, takže neřeknu jako co přesně tam mohlo být za příběhy. Ale vím, že jsem na YouTube koukal na nějaký videa, který rozebírali nějaký příběhy lidí, co cestovali čase, který teda mi přišli, že byli o dost jako těžší na to je rozlousknout nebo nějak jako odůvodnit, protože se to doopravdy nestalo. Takže tohle byly jako dobrý příběhy, ale přijde mi, že většina z nich jako se dá nějak logicky odůvodnit nebo vyvrátit i bez toho, aniž by ses nějak víc snažil. Že to jsou taky věci, kterým kdybys chtěl věřit, tak to musíš podle mě jako dost overthinkovat. Jo, tohle. Když jak pokud chcete, tak se můžete podívat na tohle video. The most convincing time traveler story. To je fakt strašně dobrý video. A já už teďka fakt nepamatuju, ty vole, o čem to je. Já jsem to viděl před 7 měsíci, no tak se jmenuji asi Sklerotik, ale... Joj, ale pokud si to pamatuju dobře, tak to mělo být o muži, který se vrátil v čase do doby, kdy nebyly kamery nebo něco takového, a on přišel s kamerou a ukázal jim fotky, nebo něco taky, já už se to vůbec nepamatuju, ale jo, nebo že ho někdo vyfotil na místech v době, kdy nebyly kamery. Něco takového, něco prostě spojeného s kamerama, co bylo hrozně jako, i když nad tím přemýšlel, tak si to nedokázal nějak logicky odůvodnit, takže pokud vás to zajímá, tak se určitě můžete podívat na tohle video, takže takovýhle příběhy, kdyby tam byly zhrnutý tady v tomhle videu, tak by to za mě bylo velmi nice, ale nevadí, třeba příště. Každopádně velmi zajímavé, nicméně můžete nakupovat Nejsem milionář merch na bigmerch.cz a nebo první odkaz dole v popise.